Takže já zdravím všechny diváky u YouTubeových obrazovek, tady je opět Mikey. No a samozřejmě nechci na vás nějak jakože dělat nějakou gádžiku, takže samozřejmě, abyste taky nepřišli o svůj další díl na LEGO Batman 2 DC Super Hero. Samozřejmě strašně dlouho to nebylo a počítal jsem, že jako 2 týdny budu nedostupný a tak, ale zklamal mě Bioshock tím, že měl velice a strašně krátkou kampaň. Měl asi jenom 10-hodinovou. Takže bohužel, bohužel nestalo se a jsme tu. But visitors to Wayne Manor are being turned away, and tonight's planned reception in aid of the Gotham City Zoo has been canceled. With the city in the grip of a crime wave, even the animals can't catch a break. No je to strašný, že ani zvířata si nemůžou odpočinout. No a nám tady lítá nějaký UFO. Asi budu zas muset osvěžit ovládání, protože už zas nevím, co se čím ovládám. Batman si půjčil Robinu vrtulník, no jo, tak chudák Batman. Tak, teďkon s tímhletím pálíme, jo, ou, jo, to jde celkem rychle, tohleto, tak šup. Ale jakože, je to takový celkem těžký na ovládání, tak šup, spál ho. Tak, teď tebe, spálíme tě, ugrlujeme si tě k večeři. Tak, teď se přesuneme sem. A hele, tady budeme grillovat tohleto, já už to vidím. Ne? Tak ne. Tak jenom tohleto. Šup. Grillujem. Tak a tady to rozehřejeme a taky něco. Tady po nás střílí tenhleten, já myslím si, že měl bych mu dát trošičku zavýučenou, protože přeci jen nechci, počkat, ale mě to vlastně nezraňuje, protože já mám takový ty neomezený životy, co zraňují vlastně jenom bomby. Tak dobrý. Jak to se toho událo od poslední chvíle? Od poslední chvíle se toho událo dost. Proč se to tady neto? Pálím přímo do toho. Tak, no je to nějaký takový divný celý. Tak, šup a šup. Tady, tak. No, dělej, spal to. A teď ty spal tohle. Tak. A ještě je tady poslední, tenhle ten. Tak, a vypadá to. Jo, co se stalo posledně? Vlastně posledně nám Joker s Lexem Luthorem vtrhli do Batcavy a úplně nám to tam celý zaneřádili, takže myslím, teď za to asi jdeme pomstit, že jo, že tady máme ten Lex Luthorův, tenhle ten velký obří lítající krám a je tady do toho budu muset pálit, to vidím už hned také na první pohled. Tak, jedna ze dvou a druhá ze dvou, jo, to bylo za poklad, aha. No co to je tohle, to prostě já do toho pálím a nic. Tak, šu. Teďko spálím tebe. Tak, teďko budu tady pálit do tebe. Výborně, další zničen, ale tyhle ty helikoptéry mě tady trošičku štvou, ale jenom tak nepatrně. Tak a ještě je tady den dole. Přebejvá, chybí, nebo tak. Výborně. Jsme to zničili celkem dost. No vlastně spíš jenom střílny jsme zničili. Jinak chci vám poděkovat na velice kladné ohlasy na Bioshock. Doufám, že se vám to aspoň trošičku líbí. Já sám jsem se na ty díly koukal a jako mě samotnému to připadalo, že tam melu o strašných kravinách, nebo spíš, že tam nemelu vůbec, což je horší. Takže já nevím, jako líbí se vám to, nebo ne, já nevím.
posledně tam bylo 14 lajků a teď je tam po 15 hodinách asi jenom 7 sklídnutí, takže jako nevím, co pak si o tom mám myslet, jako jestli to komentuju špatně, nebo vás to prostě nebaví, nebo to komentuju, takže je to nudný. A nevím, napište mi tady pod video, jako co si myslíte o tom let's play na Bioshock. No co to je prostě tohleto, pálím přímo do toho a vůbec nic, nemizí to. Tak, ještě tady je motor, ano. Takže spálit motor, šup, spál motor, spál síť a ještě tady je něco nějakej, jo, tyhle ty dva krámy. Ne, tak po nich nemůžu střílet, tak ještě něco od někuď střílí. Odkud se střílí, jo, teďkon už můžu tady na ty dva krámy. No a šup, tak ho spál. Tak a teď spál ty jeho. No, výtečně. Už jsme si je ugrilovali k svačině, všecky. Tak, tady to vypadá jako hlavní vchod. A já teď nevím, kam mám pálit, jo, takhle jsem. A jak se schválně zkusíme jakože přesunout tady za toho. No, to jde líp, tohle to mi jde líp, než se Supermanem. Tak, a ještě tady je jeden. Výborně, teď mě to zničí. To nevadí. Další ukázka. To vypadá, že asi půjdeme dovnitř, co? A jo. Šte akce, mi úplně buší srdce. No, nebuší, ani to moc velká akce není. A je to napínavý jako... Napnutý jak šandy. Ne napínavý, napnutý. Tak, co je tohle? To je Ježišmarja, to je kryptonit. Já jsem se zvyklý z Bioshocku, že se všechny akce dělají F-kem a tady je to E-čkem, tak save and continue, tak výborně. Ne, tohle to je Batman, sakra. Potřebuju, tak, šup. Lol, skočil jsem sudu, jaký to je pocit. Tak, a teďkon se tady Superman ho tohle to rozžaví. Tak, jedno. Druhý a ještě tady nahoře něco je. Ještě tyhle ty dva. Tak a tak. Jinak nějaký uživatel, teď si nespomenu na jméno, ale někdo mi tam psal pozitivní komentář k 6. dílu, že jako, že se mu to strašně líbí ty díly a že se koukal úplně na všechny, tak jestli se teď koukáš i na tohle video, což se na něj samozřejmě určitě koukneš, tak ti strašně děkuju, že je to pěkný, když se tady takhle dřete a někdo vám napíše, že jako vaše práce se mu líbí. Je to pěkný pocit, fakt hodně pěkný. Tak, já tady sundám tady toho borce, ale to se musím nejdřív sem chytit, ne? Tak jsem ho musel nejdřív tady chytit. Tak, výborně. Wow. To není rozumné, děti, tohle to doma neskoušejte. Určitě nelítejte tady v hyperparaboloidu, v uzavřených, nízkých, malých prostorách. To nikdy neskoušejte. Hyperparaboloid. Dámy a pánové. To je to, oč tu běží. Tak, numero uno, numero due, numero tre, quattro a cinque. Tak, zavřel jsem toto. Electricity oblek, který samozřejmě můžu použít jedině Batman a s Electricity Suitem se teleportujeme. Neteleportujeme, vůbec se neteleportujeme, ale jenom tady sebereme tohle. Co je tohleto? Jo, to můžu jenom s tím dekonstruktorem. Haha, tady já nemám. To je špatný. Hele, co kdybych to zkusil tímhle? Já tím jenom sundám tady tohleto. Šiši. Tak, au. Tak, tady tohleto, ne. Jo, měl jsem to rozbít. Pověs se tam. Haló. No, tak jo, no. Tak se tady teďkonc pověsím já. Běda ti, jak se skočíš, ty. Dobře. Máš štěstí. Já teď tady budu muset vypálit svým laserovým pohledem tady Batmana. Akorát nevím, proč vypaluju Batmana a ne Supermana. Přece jenom logo Supermana by vypadalo líp, když to Superman, když to vytváří.
No nic, takže tohleto překládám, tohleto zelený, že je kryptonit. Takže jo, s Batmanem to nic nedělá. Tak pryč s tebou. Jednou, po druhý. A co tady s tím? S tím asi nic. Tak, tak. Jo, aha, tím se. Jo, takhle. To se postaví a tím se to zakryje. A. Už chápu. Tak, výborně. Teď potřebujeme Supermana tady a jeho supersílu. Šup. Výborně. A hele, tady právě vyskočil, že ano, Sir Goofy právě hraje Dotu. Díky, že to vím. Kdo nevíte, kdo je Sir Goofy, tak je to Mafos, co ze studia Dirt. Asi nesledujete, že byste tady sem přišli přeci hlavně kvůli Terrarii a Far Cry a kvůli Batmanovi a Bioshocku jsem, myslím, přišla minimum z vás, ale tak dobrá. Nedá se nic dělat. Co nemáme, dokoupíme. Tak šup, teď potřebuji tady toho, tak zničím tě, výborně, a teď zničím tebe. Tak. Wow, co to je za vozítko, toto? Můžu se ptát? Jo, aha. Ale já nevím, jak se to ovládá. Čím stoupám, klesám, vůbec nic. Tak on to asi ovládat nemůže. Tak já zkusím tady do toho. Jo, mezerníkem, jasný. Tak. Fkem, Fkem, Fkem. Výborně. Tak, otoč se. A Fko zase sem. Ježiši. Neumí jako to, jo. Tady vystoupit, co je z toho. Tak. Akorát teda nevím, proč Batman jako... Aha, ten je tady asi seknutý, no nic. Tak. Neudělá vůbec nic, tady chlapec. Vůbec nic, ano, Sir Goofy opět hraje Dotu. Teda, nechápu, jako, proč to ten Steam dělá takhle strašně dementně. Ale, asi, neuděláme s tím prostě vůbec nic, to si pamatujte. Tak doufám, že si tam Batman sám poradí. Tak, tak, tak. Výborně. Vystup, no a konečně tady můžeme, jo, spravil jsem přesně toho nepravýho. Ještě tady posuneme tohleto. Jo, tím jsme vlastně zamezili tady droidům a těm dalším jako ve spawnování. Tak. Hej, Superman má dokonce aktivovaný i rychlost stavění. Tak. Vidíte, jak to prostě úplně... Úplně nevíte prostě. Nevíte čisté. Tady zase další. Tak. Předpokládám, že na druhé straně to bude totéž. Tak. A ještě tady. Tak, teď nevím, jestli se za to má... No, asi postupně. Kde se to dá čapnout? Tak. Čapnul jednu. A čapnul druhou. Teda já nevím, jako co ten Sir Goofy blbne. Prostě furt zapíná a vypíná tu dotu. Ježišmarja. A co nám to tady... Co nám to teď udělá? To je nějaká raketa. Že jo? Jo, je to raketa. Nebo ne? Počkej, já musím trošičku dál. Tak. Jo, je to raketa. Prostě. Raketa, takhle tady uvnitř zničí dveře úplně v klidu přeci. Tak, pryč s váma oběma. Nelíbíte se mi? Nyní použijeme náš mražovní dech. Fy. Mě zajímalo, jestli Superman používá orbitky. Protože ty určitě dávají svěží dech, že jo? Jo, že orbitky dávají svěží dech. Je to tak, dávají svěží dech? Tak, teď s váma, se všema. Tak. Tady už to přestane vyrábět ty hnusné roboty. A ještě na druhé straně by mělo být, myslím, jedno. Jo. Že tyhle ty kraviny jsou vždycky párový. Ale už vždycky, to si pamatujte, to je cenná rada do života, tady vám teď vzdávám. Tak, rozbořit stůl, kdyby něco důležitého, ale nic důležitého tam není, takže počkat, kam já musím jít, hele, jsem tady. Zmať ho, ne? Proč se nezmátil? Šup. Tak.
Prásk? Ne! To je fakt hlupák, prostě. Tak. To oni tady chodí furt další. No, no, no. Tak, teď tady bychom Batmanovi mohli schodit nějaký oblek, že jo? Hodilo by se to, no jo. Je to tak. Tak, co ten tady dělá? Wow, a takových peněz z toho. Ne, 2000. Ještě štěstí, že jsem je stihnul chytit. Už máme skoro True Superhero. Jestli dostaneme True Superhero, tak to bude jakože paráda. Tak, becuit a teď bychom tady mohli rozstavit takhle tohleto. Šup. Prásk. No, ano. Blablabla. Tak. A ještě to uděláme na druhé straně, protože jestli byla 1000 tam, tak bude i tady. Že jo? Tak, rozbož to. Rozbož to. Ježišmarja. Šup. Tak, prásk. Hop. Ou. Ou. Chybí nám už fakt málo do toho, do super tisícovky. Super tisícovka. Co to je sakra super tisícovka? To je, já jsem chtěl říct samozřejmě, do super hero. Použiju na tebe svůj boží hadí supermaní superdech. Tak, to je sice pěkný, že jsi nám tady jako umučil supermana skoro. Vypadni. Tak. Plov. No hele, a koho pak to tu nemáme? Nic moc? No jako, samozřejmě, že Superman má... Ježišmarja. Not cool. Je vidět, že Batman fakt není moc nadšený tady ze Supermana. Ale tady nějaká velká otáčící se budova, což vypadá jako LexCorp Industries. Kdo jste čet komiks, tak víte. Kdo jste nečet, tak zřejmě nevíte. Ale brzy se dozvíte. Vypadá to, že tady něco staví asi. No asi určitě. Tak jo. Destination Metropolis, takže... To by bylo pro dnešní díl vše. Ještě tady poslední závěrečný kredity. Samozřejmě nechci, aby ten díl byl nějak extra dlouhej, takže prostě chápete. Takže dejte palec, jestli se vám video líbilo. Pokud si myslíte, že bylo tak pěkný, že si náš kanál zaslouží odběr, tak nám dejte i odběr. A samozřejmě nezapomeňte navštívit naší facebookovou stránku, kam umístím všechna nově nahraná videa. A no 98%, no prostě proč tvé 2%? To byly penízky, dva. Ty krása, no nic, nevadí. Takže to by bylo všechno, já se s vámi loučím a čau.